Snad každého z nás někdy bolela záda. Je to důvod k návštěvě lékaře a dá se bolest zad považovat za civilizační chorobu? Bolest zad jsou civilizační chorobou. V dnešní době je to velmi časté onemocnění. V podstatě v ambulanci praktického lékaře se udává, že je to druhá nejčastější choroba po nemocech z nachlazení. Přispívá k tomu především sedavý způsob zaměstnání, málo pohybové aktivity a také nadváha. Vzhledem k tomu, že se jedná o civilizační chorobu, ve fakultní nemocnici se tímto zabývá institucionální výzkum. Hlavní příčinou bolestí zad je vlastně opotřebování meziobratlové ploténky, která je gelovitá a zátěží degenerativním procesem, ztrácí vodu a pak dochází k jejímu vyklenování do páteřního kanálu anebo stlačuje příslušný míšní kořen. A to pak vyvolává ty kruté bolesti, propagující se do končetiny. V akutní fázi je důležitý klidový režim, udržovat se v teple, nezvedat žádná těžká břemena, užívat doporučené léky, což nejčastěji jsou léky tlumící bolest a léky na uvolnění stažených svalů. A důležitá je i změna různých pohybových stereotypů a zapojit pohybovou aktivitu trvale do svého života. Nejhorší zlocviky jsou ty, že opravdu dlouho sedíme ve stejné pozici a to naše tělo se vůbec nemění. Takže my opravdu sedíme napevno a ta páteř nám se sedá, ty obratle jsou v tlaku a pak se pořádně nemůžeme hýbat. Je dobrý o tom přemýšlet, takže opravdu věnovat se sami sobě a přemýšlet o tom, že se dá hýbat a že bychom měli zdravě sedět, zdravě se zvedat a ty záda si nepřetěžovat. Hlavně si musím uvědomit, odkud ta bolest jde. Nejde o to, že vás to bolí, jde o to, kde vás to bolí, jak vás to bolí a jak dlouho vás to bolí. Ta návaznost tam u toho je a ne vždycky ta bolest vychází z toho místa, kde se vám to ozve, ale pokud už nás něco bolí, tak si vždycky musíme říct, že zapotřebí s tím něco udělat a začít se opravdu hýbat.